Musíme si pomáhat. Heslo, které v krizových dobách nabývá na intenzitě a důležitosti. Právě doba pandemie odkrývá několik vytrvalých jedinců, kteří pomáhají složitou situaci usnadnit. I ty nejmenší kroky jsou vzhledem k okolnostem zásadní a není od věci je opakovat. I my můžeme zachránit lidský život. Myslíme si, že bychom všichni v tuto dobu měli táhnout za jeden pro vás a snažit se vyrovnat a čelit té výzvě v podobě koronaviru. Musíme si všichni uvědomit, že ani odběry, ani očkování nejsou samospasitelná opatření. Zcela jistě tím základním opravdu zůstává dodržovat základní protiepidemická opatření. A to je používání ochranných osobních pomůcek, zejména ochrana dýchacích cest, obličeje, pravidelná dezinfekce rukou, opravdu co nejméně se sdružovat s jinými lidmi, dodržovat dvoumetrové odstupy. A to jsou ty základní věci, které, když budeme všichni dodržovat, máme velkou šanci se s virem vypořádat v dohledně krátké době. Lidé se potýkají s novotami, jako například s centrálním rezervačním systémem, který není pro každého přehledný a snadný. Momentálně s ním mají především zkušenosti, kteří jsou v prioritě 1A, tedy jak zdravotníci, tak seniori, a právě pro ty bývá tento systém nezvládnutelný. Karlovarský kraj primárně vyzývá občany, aby požádali o pomoc s registrací své rodinné příslušníky. Ne všichni mají takovou možnost, pak se nabízí využít pomoci svého praktického lékaře, který nejen pomůže s rezervací do očkovacího systému, ale také zváží, zdali by jim očkování doporučil. Pacienti mohou využít pomoci městského úřadu v Ostrově, popřípadě krajského úřadu v Karlových Varech, kde jim zaměstnanci rádi pomohou s tou registrací a zajistí jim místo na očkování v dostupných očkovacích místech v Karlovarském kraji. Pochopitelně mohou upřednostnit místo, ve kterém ten senior bydlí. V očkovací strategii se počítá s 10 očkovacími místy, které jsou vybírány i z hlediska dostupnosti a využití. Mnozí ale nemají možnost se na očkování dopravit. Momentálně jsou zřízená očkovací centra v Karlových Varech, Chebu, Sokolově a Novi i Ostrově. Jednotlivé obce proto pomáhají svým občanům například Senior Expressem. Je možnost využít dopravu zdarma pro seniory Senior Expressem. Telefonní číslo je uvedený na webových stránkách městského úřadu a samozřejmě běží na Facebooku. Je mnoho cest, které vzhledem k aktuální době covidové vznikly, aby pomáhali. Fungují zároveň distribuce potravinových balíčků. Tuto službu zřizuje několik obcí, neziskové organizace nebo jednotliví dobrovolníci. Jedná se o pomoc určenou osaměle žijícím seniorům nebo rizikovým skupinám i zdravotníkům. A i my za každý takový krok děkujeme. Pro ZKTV Marieta Poliaková.